Již zítra začíná turnaj v Maďarsku o 1 000 000 euro a my máme skvělou zprávu, neboť české vysílání nebude chybět. Turnaj CSGO, kde budeme sledovat naše dvě želízka v ohni, a tedy tým Extatus a Dark Tigers, kteří zvládli projít národní kvalifikací, aby mohli změřit své síly se světovou špičkou. Se mnou bude komentovat Vango. Nebude to ale jenom tenhle turnaj. I LOLko máme na programu a v sobotu vás přímým přenosem cestou ESUBY za další evropskou trofeji provede Mozilla společně s Bronkem. Na závěr bych vás ještě rád pozval do našich dvou facebookových skupin, a tedy CSGO potažmo LOL eSport.cz.sk, kde pravidelně informujeme o nejnovějších zprávách právě z těchto dvou e-sportových titulů. Takže co zbývá? Natáhnout budíky. Zítra v 9:00 vyvěsíme prapory a budeme fandit našim reprezentantům právě v Budapešti. Od 9:00 na Twitch TV hitpoint.cz.